diváci, já jsem si vždycky takhle představovala spisovatele, takového to prostě originálního člověka, a tento člověk, originální samorost bych řekla, je pan Martin Petiška a je to syn spisovatele Eduarda Petišky. Pane Petiško, já jsem o vás, když jsem si četla a o vašem tátovi, tak tam byla jediná věta, že váš tatínek, který byl velice známý a oblíbený dětský, hlavně spisovatel, tak předal své zkušenosti vám. Vy jste byl jediný syn? Jediný syn, jediné dítě. Jak vzpomínáte na tatínka? Jak se on vůbec dostal k tomu psaní pro děti? Ale tak u nás v rodině jsme měli po několik pokolení až jako kdyby si vymýšlel Jára Cimrman styky se spisovateli, protože k mojí prababičce si chodil Arbes půjčovat peníze, můj dědeček se dal v lavici s Jaroslavem Haškem a neměli se rádi, tak Jaroslav Hašek potom používal naše jméno po více tragický konec sekundár na Petišky, nechá Petišku spálit v kamnech rozřezanýho, tak jsem říkal vnukovi Haškovu, to nebylo hezký spálit mi dědečka v kamnech, tak jsme pak připíjeli na dědečky. Potom můj dědeček pracoval s Francem Kafkou v té pojišťovně a chodíval na ta jeho čtení, takže poznal od Haška až ke Kafkovi celou plejádu těchto lidí. A můj otec se dostal k dětské literatuře, protože v 50. letech už nemohl pokračovat jako básník, i když velmi úspěšně začínal, sbíral ceny, ale v 48. spadla sekyra a on léta nemohl publikovat svoje věci, jenom překlady. Proč vlastně vašeho tatínka jako odstavili v 50. letech? Ale tak on s určitými lidmi nechtěl spolupracovat, což je celkem takové gentlemanské vyjádření, ale o to víc potom mohl tisknout, když se situace uvolnila, takže po revoluci dostal jako jediný český spisovatel platinovou knihu, řadu cen Rudolfa II., medaily Franze Kafky a tak dále. Měl jsem to štěstí, že v té době byla řada lidí, kteří nemohli tisknout a proto k nám jezdili. Nebo my jsme chodili s ním. Takže od dětství jsem znal Jaroslava Seifelta. Od té doby vím, že se má dát na rady nositelů Nobelových cen, protože mi říkal, můžeš si brát, tatínka, příklad ve všem, jen ne, co se týká vlasů. Takže jsem měl příležitost tam poznávat Hrabala, Rubína a tyhle jako strejčky a mít tatínka spisovatele pro mě bylo jako mít do zedníka, že jo? Bylo to něco zcela přirozeného a nic jsem v tom neviděl zvláštního. Jak se žilo spisovatelům? Bylo to dobré zaměstnání? Dalo se vyžít z toho dobře? No, v určitou dobu tatínka živili překlady. To překládal tisíce veršů, protože naše rodina dělala cestu na východ od Atlantiku. Moje babička ještě měla holandské jméno a v Praze se část rodiny dvojjazyčnila, takže tatínek měl dvě mateřštiny, němčinu a češtinu. Její otec byl malíř a grafik holandský, takže v tatínkovi se spojila řada talentů. Měl absolutní sluch, uměl krásně malovat, kreslit, udělal zkoušky herecké na konzervatoř, ale potom za války ho tam neumístili a šel dělat soustružníka. A potom po válce se naštěstí věnoval jenom psem, protože ti, kteří mají víc talentů, se zpravidla rozptýlí a zajíci se rozeběhnou a žádnej se nechytne. Co se vlastně stalo tatínkovi? Jak zemřel? Byl to takový konec jako memento, protože ve 63 letech šel na prohlídku, když se vrátil, tak mu řekli, že má všechny výsledky jako jinoch, že je úplně mladý, tak odjel do Mariánských lázní a už se z nich nevrátil. Takže je to nebezpečné být zdravý. Jako srdce mu skolaboval, nebo potom srdce na srdíčko?
On o tom napsal i kdysi básničku, jak by chtěl básník zemřít. Že jako pták, který zavadí o elektrický drát v letu křídlem a není. Uprostřed letu náhle skončí, tak se mu to podařilo.